Takže máme tady hru, nevím jak se jmenuje, a tady Martin bude předvádět týpka, který své nové přítelkyni ukazuje všechno, co má v bytě. Můžem začít. Ty vole. Hráčku, tady jsem si koupil krásný gauč. Veliký. Tak pojď, je to sofa. Tady ale vyjde se tam nakonec jenom jedna. Já? Ne, jenom pro tebe to je. Jenom pro mě? A co jsi mi ještě koupil? Čmáčku. Čmáčku. Ještě jsem ti koupil tady ten bicykl. Bicykl jsi mi koupil, jo? Já jsem myslel bicykl, ne trakař, ty vole. S trakařem, to bude s trakařem. Ale hlavně ta plačka, ta byla úplně krásná, co jsem ti pořídil. Já jsem myslel, že no. I se sušičkou. A ta bička? Ta bička? No, ta bička, ty se mi možná i líbila. A či máčka, co jsem ti koupil? No, a tak jako do pasku, myslím ti koupil ten běžecký pás, že? Ty běžecký pás, to jsou... A jaký má funkce ten pás? Nekoukám, že ten pás je trošku invalidní, ale jako... ale no. Jako... Pro starší stupnice lidí, no. Ale ty já jsem teda velká. Ale to nevadí, ale... ale a ta... No, a taky jsem ti koupil takový ten gumový míček, jako aby se na něj zvíčel. Je to tenhle psácí, tam je má psácpa, no, psácpa, no, bude, jo. A má takový ty 20 celorgy taky, jo, ale radí, jo. To nemá. Ale má kuka. Jo, má. A kdo? Dobře, co jsme ho objevili. A kde budeme trávit spolu čas? Musíme do salony se slít do náha. Jde do salony do náha. Aha. To se mi bude líbit. A čím budeme jezdit? My jezdíme. A jaký mavíčkem? Mavíčkem? Jaký mavíčkem, kdyby jsi zprávala, než vždycky jsi zjistila BMW? Ne, já jsem chtěl vždycky Hamra. Hamra? Jo. Tak Hamra, no tak ty koupíme Hamra. A kde budou naše děti? Asi že si budou hrát? Budou děti? No ty si nějaký koupíme. No na pískoviště si budou hrát. No, na pískoviště si budou hrát. A budou tam plavat? Plavat? Budou tam plavat na pískovišti. Ne, děti tam budou plavat na pískovišti. Plavat tam budou plavat. Jsem šulý. A co koupíš mojí mamince? No počkej, na mamince si koupil houpačku velkou. Jo, houpačku si koupil. Houpačku. A má i ten deštník nad sebou. Já jsem mezi nimi, že má deštník.